kanál tady zmizel. Takže Ivane, co? Vyhrajeme na to polnou příští týden? V pohodě. V pohodě. Vlastně to vidí jak? Baník, pičo. Tak tu máme nezávislého. Baník vyhraje příští. Ne, Františku, Baník ne. Ne, Zdenice, jak to vidíš na tuto polnu? Pojedeš tam s náma? No, pojedu a vyhrajem. Vyhrajem. Zdeně na to má celkem kritický názor, ale... Vyjedeme autem. Vyjedete autem? Nejedeš autobusem? Ne. Jak to, že nejedeš autobusem? Autobus je moc chlastá. A ty se bojíš alkoholu? Já? Nebojím, však velmi zomrý. Takže to polnu uděláme a pak si dáme štamplu, jo? Karel Staňku neříkal. Ty co, tady mám od kamoša z Brezova, ne? Půl litra. No, no. No, donesl to tam. Přišel jsem, dvě kapky. Zvěru, hladíš to. Naléva. To se vůbec, došel jsem s kávým rukou.